Moc krát děkuju, Kubo. No, moje celé jméno je Katrin Forajtrová, jak říkal Kuba, tak jsem koordinátorkou pro Českou republiku hnutí Animal Safe Movement. Takový dotaz, většina mě tady zná, ale pár tváří je tady nových. Víte všichni, kdo je to Animal Safe Movement? Ne, dobře. Takže, Animal Safe Movement je celosvětové hnutí. Je to obrovská organizace, která byla založena roku 2010 v Kanadě. To celé začalo tak, že budoucí zakladatelka, jmenuje se Anita Krajinč, Kanaďanka, si adoptovala psa, mistra Bina, a chodila s ním prostě ven. A kolem ní projížděly právě kamiony vezoucí prasata na jatka a tím to celé prostě začalo. Ona zpozornila, začala jim dávat pít a založila právě první skupinu Toronto Pig Safe a to odstartovalo právě celý Animal Safe Movement. Teď se má věc tak, že takových těch skupin, jako tenkrát bylo to Toronto Pig Safe, tak je na celém světě zhruba 1000 v přibližně 70 zemích světa. Tady u nás v Česku jsme měli jednu dobu 12 takových skupin, říká se jim ještě chapters, ale některé mezi tím už jsou neaktivní, protože tam buď byly komplikace, že už nemohli pořizovat záběry, nebo třeba už nebyli ani lidi, kteří by to vedli. No a to poslání, jak tady vidíte napsáno, je právě ukončit nespravedlnost na zvířatech a vybudovat komunitu, která je založena na lásce, na takovém tom love-based approach, jak tomu říkají v angličtině. A prostě usilujeme o to, aby ta planeta prostě byla obyvatelná pro nás, pro všechny, zvířata a pro lidi. Možná jste slyšeli o vigilech. Je tady někdo, kdo neslyšel ještě o vigilech? Jsou to pietní akty před jatkami. A koná se to, jak jsem právě říkala, na celém světě. Těch skupin přibývá ještě před několika málo lety, těch skupin bylo jenom 900, teďka už je jich 1000. Prostě opravdu je o to velký zájem být blízko těch zvířat. Takže vegani postupem dochází na to, že už nechtějí být jenom vegani, kteří prostě jí rostlině, ale že chtějí něco pro ta zvířata dělat. Takhle to začalo vlastně i u mě. Můj první aktivismus tady byl díky kolektivu pro zvířata a pak už jsem se dozvěděla o tom, že existují vigily. Jedna dívka tady v Brně hledala někoho k sobě, kdo to tady rozjede a takhle se to vlastně rozjelo tady v Jihomoravském kraji a vlastně i celkově to nastartovalo potom ještě ten větší průběh. Vigily pietní akty slouží k tomu, že my tam ta zvířata natáčíme, fotografujeme a dáváme to na všechny možné sociální sítě, protože víme, že na hodně lidí působí, že vidí to, co do té doby neviděli. Asi máte zkušenost, spousta známých říká, já to jinak nevidím, já se na to nechci dívat. A najednou, když vidí ty záběry, třeba moje kamarádky, které se na to nikdy nechtěly podívat, ale strašně, chtějí jíst to maso, chtějí jíst sýry, tak najednou, když se tomu otevřeli třeba po roce, co jsem to dělala, tak najednou prostě to v nich něco vyvolalo a najednou omezují třeba konzumaci masa. Takže to má to účinek, tak jak film Dominion na spoustu lidí měl účinek, že ze dne na den přešli na veganství. Tak právě to je ten účel těch vigilů, podávat to svědectví, šířit to po sociálních sítích, ale taky to, že my se s těmi zvířaty loučíme. V ten den ty, která jsou tam navezena, tak se s nimi tam loučíme, hladíme je třeba tam, kde je to možné, prostě mluvíme k ním. Samozřejmě jsou tam i emoce, jsou tam i slzy, je to v pořádku. A jsme si tam vzájemně právě oporou, takže i ty slzy vůbec nejsou, že by se za to člověk musel stydět, je to naopak úplně v pořádku. No a třetí účel, proč se dělají tyto vigily, je to, že stojíme z banery, jsou to takové cedule, z nápisy, z obrázky a vždycky si stoupneme blízko těch jatek k silnici, na chodníky nebo za svodidla, aby nás viděli ti kolem jedoucí nebo kolem jdoucí. A zase, v některých to prostě vyvolává. Jo? Třeba jednou nám napsala v Bučovicích paní, já jsem vás dneska dopoledne viděla, hnedka jsem si vás našla na internetu, nevěděla jsem, proč to vůbec jste, viděla jsem ty nápisy a teďka prostě už je z ní vegetariánka. Jo? Takže samozřejmě nejlepší je být vegan, protože víme, o čem je mléčný průmysl, ale to je takový super první krok. No, máme samozřejmě určitá pravidla chování.
a bezpečnosti, což je strašně důležité. Bývají tam vypjaté situace, hodně vypjaté. Mezi tím už tady ukážu aspoň pár fotek. Máme samozřejmě někdy problémy s policií. Bývá to někdy opravdu vyostřené i se zaměstnanci jatek. A proto teď máme pozastavené vigilie, protože se pracuje na celosvětových nových pravidlech, podmínkách, aby právě ta bezpečnost byla více zajištěna. Ale teďka už každým týdnem čekáme, že to bude provedeno nové školení, kterým si musíme jako projít my organizátoři, a pak to bude znovu v Česku povoleno, protože v Česku to prostě bylo vyostřené, nejenom v Česku, ale v Česku to bylo prostě pozastaveno skoro na rok. Takže sledujte naše stránky Instagram, Facebook, a tam se dozvíte, když to zase bude obnovené. A hodně aktivistů se bojí, nebo hodně veganů, že to nedá psychicky. Pro nás všechny tady jsou lidi, co chodí pravidelně na vigilii, a jsou i organizátoři. Je to těžké, ale nebojte se toho. Jsme tam opravdu jeden pro druhého a ty zvířata nás potřebují. A je jiný vidět, když někdo jede kolem, vidět 10 lidí, kdo tam stojí, anebo když tam vidí třeba 30 lidí. Má to úplně jinou váhu a je prostě perfektní, když by nás přibývalo. Takže se nebojte, nebo nám klidně napište, kdybyste měli nějaké dotazy, třeba před vigilem a měli nějaký strach, tak klidně pište. Toto třeba jsou příklady. To vlevo je Český Brod, tady jsou Bučovice, toto je konkrétně před, myslím, 2 lety. Hodně silný vigil, kdy jsme tam měli kravičky a řidič byl tak hodný, že nám fakt zastavil, pak kvůli tomu měl problémy se svým zaměstnavatelem. No, tady zase další příklad, jak je vlastně hladíme a někdy na nás řvou zaměstnanci, že nás můžou pokousat. Je divné, že už máme za sebou tolik vigilů, už jsme hladili tolik zvířat. V životě nám žádný nechtěl nic udělat, takže vždycky jim říkám, nedivte se, když vy je chcete zabít, že vám třeba něco udělají, jako když jim chcete ubližovat, že? No, někdy jsou v hrozném stavu ta zvířata, někdy mají obrovský šrámy, fleky, a taky někdy jsme byli svědky toho, tady vlastně organizátorka z Českého Brodu, že tam bylo i mrtvé, že? A i velké výře s rektorem, že měli úplně... Taky. Přesně tak. A třeba kuřata tady v Modřicích, vlastně co patří skoro k Brnu, tak tam zažíváme pravidelně mrtvé, umírající, jsou prostě v hrozným stavu. To je konkrétně právě tady z Modřic. Jsou to vlastně děcka. Všechna ta zvířata, se kterými my se loučíme, tak když to převedeme na lidský věk, tak jsou to děti. Protože zvířata na maso se prostě zabijí v mladém věku. To je prostě, jak byste poslali třeba 6leté dítě, že už má umřít. Jo? A ty kuřátka, já jsem si třeba myslela, že se mnou tolik nezamávají, jako třeba prasátko nebo kravička. Můj první vigil před 4 lety byl právě tady v Modřicích, kuřátka, tenkrát to vlastně vedli zvířata Nejme, Vincourovi. A pak jsem to po nich přebírala s Kristinou Machičkovou, díky té jsem se k tomu dostala a hodně jsem se mírila, když jsem se myslela, že to se mnou nic neudělá, protože stát takhle 20-30 cm od těch mláďat, kteří se dívají a mají modré oči a prostě strašně tichu pípají, potichu pípají jako odevzdaně, no zamávalo to se mnou hodně. A toto je konkrétně taky z Bučovic jedno video. Prostě vidíte, jak jsou odevzdaný. Jo? Ono potom se říká, že jak jdou na tu rampu, tak oni to cítí, že je čeká smrt. Třeba často jsme i my viděli a říkají to třeba i zaměstnanci. Já jsem slyšela nějaký rozhovor se zaměstnancem jatek, že třeba krávy mývají fakt slzy. Jo? Můžem polemizovat, kolik si toho uvědomují, co cítí, ale každopádně jsou to cítící bytosti. Tady vidíte obrovské kamiony, někde to na 3 patra. A tady prostě vidíte ten příklad, že fakt jsme si tam prostě oporou. Tady je zase Český Brod vpravo, v obci, kus od těch jatek, vlevo, polička, prostě stojíme v mrazu, stojíme v horku a pak posloucháme lidi, jakože vy nemáte co dělat, kdo vás platí. A jako hodně si toho vyslechneme, to se člověk musí obrnit, ale jsme komunita založená na lásce, takže se nenecháváme vyprovokovat, i když je to někdy hodně těžké, když na nás řvou nejsprostšíma nadávkama i řidiči třeba.
Ale musím ještě tady na tomhle místě říct, že jsme dosáhli obrovského úspěchu. Musím hlídat čas. V Kostelci, kde míváme vigily, teďka teda sice jsou pozastavené pod Animal Safe Movement, ale už se nějaký konal mimo Animal Safe Movement. Každopádně jsem byla na schůzce s ředitelem Jatek, protože i to je cílem Animal Safe Movement, mít dobrý vztahy, chápejte dobrý v rámci toho, víme, ano, jsou to zaměstnanci Jatek, víme, na čem se podílí, ale když tam budeme proti sobě, nepomůžeme ani sobě při akci, ani těm zvířatům. Takže Animal Safe Movement má tu zásadu snažit se mluvit zadkama. Říct, prosím vás, nejsme tu proti vám konkrétně. Jsme tady pro ty zvířata. Umožněte nám jednou za měsíc, jednou za 3 týdny podle toho rozloučit se s těmi zvířaty. Na 3 minuty zastavte kamion, aby do nás nenajížděli řidiči. A jinde nás odmítali, Bučovice, tady Brno Modřice nás odmítali, možná je na čase to zkusit znovu, protože se prý nemáme vzdát, i kdyby nás 20krát odmítli. A v Kostelci se to povedlo, je tam vstřícný ředitel a díky tomu prostě věřím tomu, že ta spolupráce bude úplně jiná a jsem za to hrozně šťastná, protože to je obrovský úspěch, to je vlastně první taková vlaštovka v Česku. No, to je zase Modřice vlevo, tady je podniková prodejna v Modřicích, tam taky si hezky stoupáme vlastně před ten vchod, tak aby lidi mohli dobře procházet a to jsou taky velice zajímavé zkušenosti. Tak, ale kromě těch vigilů, kromě vlastně těch kdyby bolestivých akcí, kterých se mnozí bojí, tak děláme i pozitivní akce. A jsou to akce v ulicích, na které i Animal Safe Movement klade důraz, protože je to hodně důležité nedělat jenom to negativní, co vlastně působí hodně na ty nervy, na srdce a tak, ale i takové ty pozitivní věci, kde lidi cítí, že vlastně to veganství je něco i hodně prostě kladného. A to jsou třeba například ochutnávky. To máme, teďka jsme měli 3 zatím, tady v Česku pod Animal Safe Movement. Ne, lžu, 3 v Brně, ale už jsme měli i v Ostravě několik a má to prostě obrovský úspěch. Takže ty akce, co děláme jako Animal Safe Movement, tak oproti třeba, jestli znáte Animal Rebellion, to jsou takové jako občanská neposlušnost, tak oproti tomu Animal Safe Movement klade důraz na to, že to je legální, nechodíme do konfliktu nebo co nejmenšího konfliktu prostě se státními orgány. Naopak s nimi máme mluvit i s policií, vysvětlovat, proč co děláme, jak to chodí, máme dělat osvětu. Jo, třeba i chodit za starostou toho města, kde jsou ty jatka a říct, prosím vás, buďte k nám zhovývaví, neposílejte policii a tak dál. Prostě dělat tu osvětu i klidně s policií a ukazujeme prostě v těch ulicích to, co jinak se nedozvíme z televize, o těch výrobců prostě už vůbec ne, výrobců živočišných výrobků. Takže tam máme velkou obrazovku v ulicích, máme tam, stojíme s banery, s cedulemi, kde jsou prostě určité nápisy, obrázky. A nebo třeba jednou jsme měli další akci proti klamavé reklamě, to vám hnedka ukážu fotky. Prostě děláme různé akce, budeme zase vymýšlet nové, inspirujeme se třeba, máme Line of Reality, tak se jmenuje jeden druh akce a to je inspirované Barcelona Animal Safe. A nám se líbí ostatní věci taky, co dělají ve Španělsku, takže sledujte naše stránky, ale to bychom chtěli udělat další takové jako na optiku zajímavé akce, takže sledujte nás, ještě nebudu prozrazovat. No a třeba právě hodně víme, že pro lidi je těžké, jak mám přejít na tu rostlinnou stravu, jak nahradit ten sýr a mlíko, takže hodně lidem radíme. To je prostě hrozně důležitý v tom pomoct a taky razíme to, že to má být taková ta pozitivní psychologie, chválit lidi i za ty malé kroky a ne jim říkat, no a to nestačí, říct ano, je to super, pochválit je a pak třeba až říct, ale zkuste ještě udělat ten další krok. Jo? Nezavírat si ty lidi psychologicky tím, že hnedka je odradíme tím, že to nestačí, že nejsou hnedka úplně vegani. Jo? Ale samozřejmě to je cíl, protože i malý utrpení je pořád utrpení, ale snažíme se prostě ty lidi otvírat, aby sami naslouchali a chtěli tu změnu u sebe učinit. To bylo v loni na jaře, protože jestli znáte, tady to bude vidět za chvilku, toto je v Bučovicích, toto taky. Samozřejmě hnedka
na nás přišla policie, tam jsou na nás úplně vysazení. Nemohli nám nic, protože jsme tam byli legálně, takže byli naštvaní, že nás nemůžou vystrnadit, tak jak před jatkama, tam už to máme od paní tajemnice, ta se postarala, že už nemůžeme stát před jatkama. Je to jednou za měsíc, 3 minuty na každý kamion a tak strašně jim to vadí, že prostě už nám nepovolují akce před jatkama. Takže jsme to vyřešili, že jsme byli na náměstí s petičním stánkem a tam už na nás nemohli. Toto už je stejná akce v Brně, protiklamavé reklamně právě. Znáte, tady je prodejna Krásno, teďka nedávno jsem viděla, že je tam cedule, že je zavřená. Super, jako, i když nevím, jestli to jenom někam nepřemístili a nebylo to tam napsané. Tak právě proti tomu, musím to tak říct, jak to cítím, oblbování, jakože šunka roste na keři a že existuje bájný klobásovník, prostě strom, který kdysi už existoval, takhle oblbuje firma Krásno lidi, má omalovánky pro děti, takže děcka pak věří tomu, že na záhonku je smotaná šunka a tak místo zelí a takové prostě nějaké věci. A není to jenom Krásno. Koupíte si mléko a máte tam šťastnou kravičku na zelené trávě, ale v mléčném průmyslu ty krávy neviděly vůbec žádnou trávu. Jo, prostě je to opravdu klamání spotřebitelů a v jiných branžích jsou za to pokuty. V živočišném průmyslu ne. Takže proto jsme založili petici, nebo jeden pán to založil za nás, protože to musí být na jméno. A šli jsme prostě takhle do ulic, byli jsme před Krásnem, tak jak v těch Bučovicích, tak i v Brně. Tady i někteří sedí, propagujeme vždycky i svědectví, velice důležitý český dokument, kde nikdo nemůže říct, to je jak Dominion někde v Austrálii, ne, je to ryze z českých chovů, takže na to vždycky myslíme, i vlastně tady na tom našem stánku, co tady máme, tak tam taky dneska už došly letáčky na svědectví. Měli jsme tam právě tu petici, přišla policie, jenom jsme ukázali, máme petici, v pohodě, prostě v Brně v pohodě, v Bučovicích obrovský problém. No a to je, jak jsem vám říkala, Line of Reality, inspirovaná Barcelona Animal Safe, kde stojíme v řadě, máme obrazovky, notebooky se záběrama a hlavně banery a na stolku máme televizi, kde běží právě záběry živočišného průmyslu. Je to podobný trošku princip jako kostka pravdy, ale je to víc rozšířené. Máme brožurky, jo, tím, že tady stojíme, nemáme masky, tak i lidi můžou mluvit s lidma. Jo, není to tam, že tím musí mlčet a tak. A mělo to ohromný úspěch. Tohle bylo vlastně u Jošta, u Moravského náměstí v létě. Pak jsme měli další na podzim na České. Tady vidíte vlastně ten náš stoleček s tou televizí. A opravdu tyhle akce, myslím si, že mají smysl velký, i když teda samozřejmě ta změna jde pomalu, ale myslím si, že v těch obchodech, v supermarketech, to není bez důvodu, že máme čím dál větší nabídku veganských výrobků. To prostě má někde příčinu a ta příčina podle mě jsme každá kapka, každá ta organizace zvířecko-právní, tak tomu podle mě přispíváme, každý jednotlivec. No, taky vlastně zase Line of Reality, to bylo koncem listopadu, před McDonald's, není to mířeno samozřejmě proti McDonald's, ale prostě je to takový symbolický místo. A příští pátek, sraz o 4:30 odpoledne, zase tady na Svobodňáku u McDonald's, nahlášená akce, všechno legální, všechno v klidu, zase tam budeme stát za zvířata, je to v rámci Vegan Festu, takže kdo budete chtít, tak řekněte i svým známým třeba, nemusí být vegani, nemusí být vegetariáni, stačí ta vůle chtít udělat nějakou změnu a být pro ty zvířata. Takže klidně šiřte tuhle informaci a sledujte nás, uvidíte tam i událost na Facebooku, na Instagramu vždycky všechno oznamujeme. To, jak jsem vám už předtím říkala, jedna z těch pozitivních akcí ochutnávky začaly v Ostravě, tam jedna naše členka to začala, bylo to velice úspěšné, půjčovali si stánek od obrazu, byli tak hodní, že půjčovali, teďka už máme vlastní stánek. No, toto bylo před Vánocemi, když to bylo zároveň s Uličkou za kapry, tak vlastně pod Zvířata nejíme jsme měli my ještě navíc ochutnávky o kousíček dál. Tenkrát jsme ještě tady nemohli mít stánek. Tak to jenom, jak abyste věděli, a toto je minulý pátek, toto už je náš nový banner na ochutnávky. Máme teďka prostě stánek, ať je to trošku na nějaké úrovni jako profesionální. A takový zájem na ochutnávkách jsem ještě nezažila, jestli to byl nějaký super den, nebo jestli to je tím místem u Domu pánů z Lipe, nevím.
ale bylo to prostě fakt, no prostě byla to bomba. Měla jsem ohromnou radost i všichni ti, co jsme tam byli, že jsme kolikrát nestíhali doplňovat. No, tady to je ještě z toho minulého pátku. No a teďka ještě bych vám něco trošku povykládala, co je velice důležité v rámci toho Animal Safe Movement, a to je kampaň, právě založená přímo naším hnutím v Kanadě. Jmenuje se Plant-Based Treaty, tak jak to tady vidíte. Je to kampaň, kdybych to řekla úplně stručně, tak jak to tady vlastně vidíte i napsané, tak je to o tom, co já vždycky říkám v Česku, to, co prosazovalo i Animal Rebellion, aby se všude zaváděla rostlinná strava, aby se prostě přecházelo na rostlinnou stravu celoplošně. Tady je to i o tom, že jsou kampaně, že se oslovují třeba školy nebo závodní jídelny, prostě aby to bylo i v domovech důchodců, aby prostě bylo víc rostlinné stravy, samozřejmě ideálně jenom rostlinná strava. Bude se to čím dál více teďka prohlubovat, tahle kampaň, takže taky sledujte klidně stránky Plant-Based Treaty nebo i naše, dáváme tam pravidelně o tom příspěvky. A je to právě o tom hodně taky, že vystvihujeme ty negativní dopady živočišného průmyslu na klima, na životní prostředí. Není to jenom o těch emisích CO2, ale je to taky o tom, že se znečišťuje voda kolem chovů, prostě to tak je. Prostě ty výkaly a to všechno, bohužel děje se to, že je pak tím i znečištěná půda. No, neví se v některých zemích už kam s tou kejdou, pak se to třeba, sama jsem to viděla v Německu, v Holandsku, se to vyváží tajně potom v noci na pole. Tady zase v Česku říkají, že je té kejdy málo. No, nevím. A vlastně ty požadavky, tady toho Plant-Based Treaty, neboli rostlinná dohoda česky, je to, že chceme, aby ta strava byla zdravější a samozřejmě taky udržitelná. Samozřejmě, že když budeme jenom konzumovat exotické potraviny, které se dováží přes půl země koule, tak to taky není moc dobrý pro tu planetu, takže má to být udržitelné. A budeme klást důraz na to, čím dá víc dělat i tlak na vládu. To je prostě ten cíl, ale tady v Česku to bude o to těžší, aby využití půdy prostě už nebylo ve prospěch živočišné výroby. A další snaha je obnovit ty ekosystémy, ty zničené, a znovu zalesňovat čím dál více naši planetu. Pak my jsme zastáncem toho, že si mají organizace pomáhat. Prostě všichni, i když je nás třeba více těch zvířecko-právních organizací, některá to dělá tím tvrdším způsobem, jo, třeba i už jakože v rámci přestupku a tak. My zase máme to love-based approach, jako ten přístup založený na lásce, tak stejně si myslím, že by se měli všichni spolupracovat, a ne, že toto je jejich kampaň a to je naše. Prostě my sdílíme na našich stránkách, nebo třeba já se snažím na těch stránkách, co spravuju, sdílet všechno možné. Ať je to prostě od zvířata, nejím od soucitně. Prostě myslím si, že by se si měli pomáhat. Každý do toho vložil obrovský kus práce. A takhle to právě si myslím, že to je nejlepší. Takže spolupracujeme, sdílíme, a konkrétně tady jsem to schválně dala, a jsme to měli na našem stolečku, jestli jste slyšeli o Evropské občanské iniciativě, která se jmenuje End the Slaughter Age. Tím, že to je Evropská občanská iniciativa, tak to má mnohem větší váhu než petice. Když pak budete na stránky, najdete to na internetových stránkách, na Facebooku, tam vás to přesměruje, na Instagramu, tak se nelekněte, že to bude chtít číslo občanského průkazu, ale tady vidíte, že to je opravdu bráno vážně a musíte vlastně dokázat, že jste občan Evropské unie, aby to tam nebylo dvakrát ten váš podpis. A ten cíl této iniciativy je to, aby se ty šílené dotace, které se dávají do živočišného průmyslu, aby se přesměrovaly do rostlinné výroby, na podporu více rostlinných výrobků a taky na podporu vývoje a výroby kultivovaného masa. Nedávno byl trošku rozruch na sociálních sítích, protože prý to je neetické. Není to černobílé téma, je to obšírné a dá se to dělat tak, aby se k tomu nezneužívala ta zvířata, aby nebyly zásahy do zvířat. Třeba u kuřecího masa kultivovaného stačí to vzít peří a už se dají z toho získat ty buňky. Nemusí se už využívat vlastně fetální bovinný sérum, které je z nenarozených telat nebo hříbat, které se používalo právě na začátku, když se kultivovalo.
když se začínalo tady s tou prací na tom umělém mase v uvozovkách, tak už se to nemusí dělat. Je to stejně neudržitelné, je to strašně moc drahé a samozřejmě veganské firmy, které se snaží o prosazení toho laboratorního masa v uvozovkách, tak to nechtějí dělat, aby byly zneužívána zvířata. Takže jenom to chci zdůraznit, že i my samozřejmě jsme proto, aby se to dělalo tak, aby se těm zvířatům neubližovalo, nebo aby se na to vůbec nemusela využívat a jde to. Brněnský startup, nevím, jak se to vyslovuje, píše se to Mevery, dvojitý V, tvrdé i na konci, tak ti k tomu i vydali prohlášení nebo napsali e-mail, jak to právě budou dělat a nechtějí to právě dělat s tím ubližováním zvířatům. A myslím si, že když se pro masojedlíky najednou začne prodávat v budoucnosti umělé maso, umělé v uvozovkách, takže tím reálně snížíme velkochovy. A my přece chceme reálně pomoct těm zvířatům. Když místo miliard, desítek miliard zvířat budeme chovat mnohé miliard míň, tak jsme pomohli miliardám zvířat od utrpení a smrti. A to je podle mě ten cíl, který bychom měli všichni mít. Reálné cíle. Taky bych chtěla mít veganský svět ze dne na den, ale to se prostě nestane a já se toho nedožiju. Pak další věc, kde jsme byli osloveni, přímo jako Animal Safe, z Kanady taky, od Aliance proti pokusům na zvířatech, tak jestli bychom se chtěli účastnit 22. dubna celosvětových protestů a pochodů proti pokusům na zvířatech, tak jsem říkala, že na pochod to v Brně nevidím, protože prostě vím, jak v Praze byla práce jiné organizace dát dohromady lidi, ale uděláme prostě ideálně na náměstí Svobody zase, uděláme určitě akci, už jsme to přislíbili, už tady máme vlastně na to plakátek, takže se snažíme také právě spolupracovat, opravdu sdílet od jiných organizací věci, o které se oni snaží, protože to je i v našem zájmu. Takže si můžete už napsat 22. dubna, sobota, Brno, Svoboďák, bude tam prostě akce proti pokusům a spojíme to ještě s Dnem země. No, už se blížím ke konci. Já nevím, jestli všichni tady jste lidi, kteří už byli na nějakých akcích, ale opravdu apeluju na to. Já vím, že nemůže každý chodit na akce, není to pro každého třeba, ale když už něco chceme dělat pro ty zvířata, bylo by super, kdyby třeba každý vegan aspoň jednou třeba za 2 měsíce šel na nějakou akci, protože mám pocit, že je nás prostě pořád pár. A i po covidu, jak kdyby lidi už prostě byli takový unavení, možná i z toho, že je nás právě pořád na všechno málo, tak někteří jsou pak vyhořelí, nebo prostě pak zase se jim do toho motá škola, tak mají jiné priority třeba zrovna v tom životě. A jak jsem předtím říkala, když někde jdete a vidíte tam stát 40 lidí, 30 lidí, tak je to jiný, než když jich tam stojí 8 nebo 10. Takže jestli jenom trochu můžete, sledujte naše stránky, tam se vždycky dozvíte o akcích a každý jednotlivěc je potřeba. Vůbec nemusíte být ani extroverti, i ten, kdo je introvert, tak je cenný člověk v tom, že si tam stoupne s tou cedulí, která je hrozně cenná a vždycky jsou tam lidi namluvení s lidma. Jo? Takže jestli jenom trošku chcete se účastnit akcí nebo máte nějaké obavy, napište nám. A fakt se nebojte. A potřebujeme každýho. No, to, tam to mám napsané, že potřebujeme každého. Jinak máme samozřejmě ty pravidla chování, které teďka budou obnoveny, kde klademe obrovský důraz na tu bezpečnost, jak jsem říkala, hlavně u těch vigilů. To je velice, velice důležité, ale týká se to i mezilidského chování. Prostě zase založené na lásce, na pochopení, nikoho neodsuzovat, nepomlouvat, nešpinit, prostě opravdu bychom měli žít to, co chceme vlastně i pro ty zvířata, tu spravedlnost, tak bychom měli dělat i v té veganské komunitě. Není to vždycky úplně lehké, ale měli bychom si to připomínat a opravdu tady tyhle hodnoty bychom v aktivismu měli mít. Láska, porozumění, podpora. No a samozřejmě Animal Safe Movement zatím pořád je takový jako na takové té úrovni, že já bych to třeba viděla, že by to mohlo být mnohem víc v Česku, takže kdyby někdo třeba někde v Česku chtěl založit novou skupinu, ať už by dělali ochutnávky, nebo právě něco jako Line of Reality, nebo něco úplně nového, nebo chodili před jatka, tak ať se ozvou, budeme moc rádi, když založíme novou skupinku, dáme prostě podporu, pomůžeme do začátku, ať prostě je před co největším množstvím jatek v Česku, ať jsou prostě akce.
ať tam prostě pro ty zvířata jsme. Třeba před některýma jatkama klidně jenom jednou za půl roku, ale ať tam prostě někdo na ty zvířata myslí a občas někdo je. A ať i ty zaměstnanci a majitele vidí, že jsou tady lidi v Česku, kterým to není jedno. Tady máte kontakty, kdybyste si to chtěli třeba ofotit, tak máme dokonce díky našim mladým lidem, kteří jsou i tady, tak máme TikTok, který já bych nikdy nezvládla. Jako pro mě už je dost ten Facebook třeba. Máme, myslím si, že dobře vedené Instagramové stránky na několik těch našich skupin, takže najdete, když tam budete hledat Animal Safe, tak je tam český Animal Safe a pak jsou tam ty různé skupiny, co v Česku jsou. A jsme i na YouTube, tam dáme občas taky nějaké videa. No, přidejte se. A jinak teďka bych ještě využila, že můžeme trošku přetáhnout a ptejte se. Nebo co byste chtěli říct, nebo se na něco zeptat, no? Já mám hned několik otázek a to první je, jestli jste nějaká formální organizace, nějaký spolek, nebo jestli jste čistě jenom neoficiální prostě. Je to hnutí, nejsme vůbec žádný registrovaný spolek nebo sdružení, jsme hnutí, volný. Pak jsem se chtěla zeptat, když jsi říkala, že ti, co se účastní Line of Reality, že nemusí být vegani, mě to trošku zaráží, protože pak přece, když ti kolegovci se ptají na tu motivaci a třeba i na veganství, tak pak ale ti účastníci nemůžou vlastně být sami tím příkladem a říct, já jsem vegan, jde to, což jsem měla jako pocit, že u těch akcí typu kostka je docela důležitý, že? Nebo na kuchávka třeba. No tak na kostce tam je vlastně, myslím, i dokonce možná podmínka. Ale u nás je to tak, že stejně vždycky jsme tam všichni vegani. Ještě jsme neměli asi mezi sebou nikoho, kdo by jedl maso, ale je to důležité mezi sebe právě zvát i tyto lidi. I klidně jít před jatka, když někdo jí maso, ale musí mít to nastavení, že s tím právě chce začít. Jo? A třeba vím, že jsem se bavila někde na ulici při jedné akci s jedním klukem, který říkal, no, jako já pořád ještě to maso jím, ale jako chtěl bych se to účastnit, ale vy byste mě tam vypískali, jo. A zase jeho přítelkyně si myslela, že když uvidí ty zvířata naživo, že ho to nakopne ještě rychleji, jo. Tak u těch většinu to chápu, že to, to má ten efekt, ale když pak jako stojí třeba se jenom s tou cedulí, tak... Tak stejně většinou ti, co stojí, tak většinou nemluví s lidma, ale říkám, jako zatím jsme mezi sebou neměli člověka, který to maso jí, ale je to tak, že i takové lidi mezi nás zveme a stejně ale chceme, aby samozřejmě měli ten přístup, že chtějí tu změnu udělat. To je vždycky podmínka, to je jasné. A ještě jsem se chtěla zeptat u té plánby stejty, co tam vlastně konkrétně děláte, že mě přišlo takový jako abstraktní informace. To plánby stejty, to je na samostatnou přednášku. Tady u nás teprve to rozjíždíme, ono teďka i v Kanadě jsou udělané nové změny, prohlubují to. Je na to právě i celá stránka v angličtině, jsou tam už i částečně české informace na plant-based treaty, když si najdete. No a je to o tom, že se oslovují i města, oslovují se magistráty, pak jsou různé skupiny, ty si vzali za cíl oslovovat univerzity, kvůli stravě na univerzitě. Dělají už i přednášky v některých zemích na univerzitách o stravě, nebo třeba jak změnit jídelníček ve škole nebo v nějakých firmách. Je to prostě na hodně, hodně dlouho, o tom vykládat, ale je to prostě obrovská kampaň a jde o to, že se dá jednotlivci podepisovat, ale i jako firmy, i jako nějaké další celky, organizace, prostě je tam více druhů, jak můžete to podepsat a jde o to, že se dělá tlak prostě na tu vládu, na ten systém i zevnitř. A ještě teda, když se vrátím k té první otázce, když to teda neformální hnutí, jak to pak funguje s financováním, protože třeba ty ochutnávky jsou docela nákladné na to vybavení, takže pak musíte vlastně všechno zasunout. No, jak jsem říkala, měli jsme jich teprve několik. Ty první vlastně v Ostravě, to si prostě financují sami. Tak jak když třeba KPZ-ko dělá ochutnávky, tak... prostě člověk nakoupí suroviny, já to třeba vždycky dávám, že za to nechci peníze, to je můj příspěvek. A takhle je to částečně taky, ale teď máme na to přímo z centrály, tak jsme dostali příspěvek za to, že vlastně opravdu i vykazujeme činnost a dostali jsme příspěvek a z toho můžeme právě i proplácet suroviny, koupili jsme z toho stánek, takže máme příspěvek z centrály, ano. Děkuji za otázky.
Ještě nějaké další otázky? Že někteří tady chodí na viděli, tak ví, jak to chodí, ale klidně se ptejte. Já bych se možná zpýtala, že jako vidíte ten progres za ty roky, že jestli ta odozva od těch lidí například, kterou dostáváte na těch live akcích, je víceméně stejná, alebo postupom času za ty roky se to nějak akoby mení a cítíte tam nějakou změnu například v té společnosti nebo... No, Animal Safe Movement ještě před pár lety nemělo tyto Line of Reality, to jsme začali minulý rok, předtím to bylo jenom o těch vigilech před jatkami, ale my vlastně tady se účastníme všech možných akcí i od jiných organizací a když to můžu zhodnotit celkově, třeba i z kostek nebo jiných protestů a tak, tak já třeba cítím, že těch lidí, co na akci najednou řeknou, já už jsem vegan nebo já jsem vegetarián, takže těch lidí je víc než před 4 lety, když jsem třeba začínala já s aktivismem. Jako 100% je jich mnohem víc a to vidíme i v obchodech. Jo, takže to si myslím, že je asi odpověď na tu otázku. A to, že dostáváme třeba i, když uděláme nějakou akci a pak příspěvek na internetu, takže je čím dál víc jako kladných ohlasů, že nám fandí, že nám za to děkují, že to děláme, anebo že nám třeba napíšou, kdy se můžou přidat. Jo, to je teď častější než dřív. Je to pořád ještě málo, ale je to častější, než to bylo. Tak jo, takže moc krát vám děkuju. Já vám to ještě vrátím, kdybyste si chtěli někdo ofotit naše kontaktní údaje. Ještě řekl na tu otázku, jestli musí být na akcích veganí, tak my tady vlastně zveme lidi z Vegan Festu, kde jsou k tomu lidi nakoněný, ale třeba nejsou vegani a myslím si, že je lepší, aby tam šli s tím, že chcou do budoucna nebo uvažují, než aby prostě seděli doma. Myslím si, že to je furt lepší tam jít a mít tu hlavu prostě nastavenou tak, než prostě nic jako neudělat. No prostě naše mládež to dokáže tak krásně sformulovat, že bych to líp nedokázala říct. Díky, Vojtu. Hlavně jsem chtěla říct, já jsem teda organizátorka vyloženě Českého Brodu, teď jsou tam teda vigily tady po České republice všude zakázaný. Na nějakou dobu teďka vlastně doufáme, že v březnu už nám budou povolený kvůli těm, jak to mám říct. Že budou nové pravidla. Ne? No a chtěla jsem říct, že spousta lidí se bojí, že to nedá, že to je pro ně psychicky strašně náročný, ale my si vůbec neuvědomujeme. Já vím, že to je hrozný vidět ty zvířata v těch transportech, ale pro ně je to mnohem větší utrpení než pro nás, takže jsem tím chtěla třeba jenom říct vám takhle do publika, že si musíme uvědomit, že OK, je hrozný pro nás vidět ty zvířata v těch hrozných stavech, loučit se s něma, ale zároveň si musíme uvědomit tu pointu toho, že ty zvířata trpí milionkrát víc a pak je slyšíme za těma jatkama, nebo v těch jatkách prostě je tam vyloženě a i slyšíme jako člov, a že oni mají ten život strašný. A my dojedeme domů, jsme v pohodě, nám nic nehrozí. Třeba ten den v pohodě nejsme, jo, co jsme vykládat, ale a skončí nám to zas, no. Přesně, no. Žijeme si ty naše životy, ale oni už nežijou. V ten den, co jsme se s nimi rozloučili, tak o chvíli později jsou zabita. No. Takže fakt, hlavně, jestli se třeba nějak trochu potřebujete, já nevím, si o tom popřemýšlet a budete mít dotazy, napište nám, najděte si nás, napište nám. Nám takhle lidi píšou, prostě bojím se toho, co mám dělat. Fakt se nebojte, jsme tam prostě pro vás. Napadá vás ještě něco? Ještě. Já ještě k tomu vigilu, tak já zase to musím říct, že pro mě osobně jsou vigily jako hodně silný a souhlasím s tím, co tady zaznělo, že pro zvířata to je mnohem horší než pro nás. Já zase jsem rozhodnutý, nebo na vigily jako vidím tom smysl a rozhodně zase musím říct, že říkám to opakovaně, že mnohem radši ten kamion zastavuju, než se dívám dovnitř. Protože je to pro mě je to snesitelnější, jako mít pocit, že mě může přijet kamion, je pro mě větší stres, když se dívat ty zvířata. Samozřejmě každý to máme nějak jinak. A hrozně jako si přál, aby se vidělo chodilo co nejvíc lidí, protože kdyby nic jiného, tak prostě když je tam těch lidí víc, tak si víc dokážeme navzájem pomoct v tom, v
v tom stresu a prostě v té situaci. Já jsem hrozně rád, že se ty večery jako tady u nás organizují a rozhodně bych jako poděkoval Katy, že se tomu věnuje a nejenom Katy samozřejmě. Jo, děkuju Pepovi, protože Pepa je velká pomoc na vidělech tím, že i je chlap a nejsme tam jenom třeba mladí lidi a ženy, tak čím víc takovýchhle chlapů, tak tím líp. Je to i pro ty kolem jedoucí, co si myslí, že jakože vegani jsou takový ti studenti, takový ty holčičky, co jim je líto zvířátek, někteří si to fakt takhle myslí. Ale pak, když tam vidí takového chlapa a víc takovýchhle mužů, tak už si rozmyslí, aha, a není to tak, jak si myslíme, kost a kůže, vegani, že prostě Pepa není kost a kůže. Prostě a fakt to jako působí, na ty lidi to opravdu působí, že i takovýhle muži, i nestudenti, když jsou vegani a mají lítost pro zvířata a soucit, takže asi na tom něco je. Prostě působí to psychologicky, jsem o tom přesvědčena. Takže děkuju, Pepo. A máme víc takových veganů, aktivistů, kteří nejdou ke kamionu, ale jsou tam a drží ty cedule, jsou opodál, mapujou to prostě pohledem, tu situaci, ale nejdou ke kamionu, protože na to fakt nemají. Takže můžete chodit i na vigili a nemusíte chodit ke kamionu, ale pomůžete nám tou přítomností. I třeba pro nás. Ještě někdo dotaz? Stejně už jsem překročila o 3 minuty povolený čas přetažení. Takže moc krát vám děkuji, že jste přišli, že jste si to poslechli a těším se, že se někdy uvidíme ještě. Hezký večer ještě.